Kratší, a já jsem teda podle toho názvu předchozí prezentace, která byla uvedena, nevěděl, že to bude takhle obšírný, nebo že to zahrne všechny tyhle ty témata, tak zkusím možná přeskákat jakoby nějaký ty věci, které už byly řečeny. Nicméně, jo, tady to máme. Tak růst či nerůst. Jak už říkala Iva, tak vlastně dnes máme všechny v podstatě ty mezinárodní politiky rámované právě tímto zeleným růstem, teda představou, že je možné v růstu pokračovat dál, jenom například zvýšit tu cenu uhlíku, jak už bylo řečeno. A pak myslím si, že tady, co je jeden človíček, nějaký jako zástance nerůstu, takže už bych teď na ten slide asi přidal těch zástanců víc, i třeba po publikaci teďka nové zprávy IPCC, a kde se konečně nerůst dostal, i když teď v hodně jako marginální podobě, tak nerůstoví autoři už hnedka informovali o tom, že je tam 27 zmínek o nerůstu, co vlastně v kontextu nějaké jako té růstové nadvlády docela důležitý bod, který se už děje i na různých, jakoby třeba Agentura pro životní prostředí evropská vlastně informovala o tom, že opravdu klimatickou změnu v růstové společnosti řešit nemůžeme a že musíme promýšlet opravdu jako radikální proměnu ekonomiky, pokud chceme a nejen té klimatické, ale i dalším krizím, jako jsou další environmentální třeba krize biodiverzity řešit. Ta teorie zeleného růstu, a tam bych možná trošku byl v tomhle asi, jak bych to řekl, výraznější v tom, jako, jakou máme shodu nebo neschodu na tom, jestli bude nebo nebude, protože v současnosti víme, že ten zelený růst se vlastně nedá oddělit od celkového environmentální zátěže. Iva vlastně mluvila hodně o té emisní, a kde vlastně tady vidíme, nevím, jestli to, jak jsou posluchači a posluchačky obeznámené s tím konceptem, nicméně teda decoupling, tato teorie říká, že v podstatě můžeme dosáhnout stavu, kdy HDP bude růst, ale spotřeba zdrojů i emisí bude vlastně klesat. A to je pro mě důležité, že ten zelený růst opravdu jako říká, že budou klesat i ty emise, i spotřeba zdrojů. My v současnosti vlastně víme, že, jak říkala Iva, na úrovni některých států se nám daří dosáhnout tohohle absolutního decouplingu, který byl v těch 14 zemích někde v průměru za posledních 15 let kolem asi 2,5%. A nicméně to většina z těchto zemí jsou bohaté země, které by potřebovaly ty emise snižovat vlastně v dvojciferných číslách, to znamená 10% a výš. A na to, aby plnili vlastně historickou odpovědnost a abychom se přibližovali té trajektorii, kterou potřebujeme k odvrácení největších hrozeb. A tenhle ten dostatečně absolutní decoupling se vlastně nedaří dosáhnout zatím žádné zemi. A proto je opravdu, dalo by se říct, hodně, hodně riskantní spolíhat se na tuto strategii. Spousta těch růstových scénářů, třeba z dílny IPCC, má v sobě předpoklad takzvaných, že jo, bags, nebo nějaké jako technologie, které budou zachytávat uhlík z atmosféry a dostávat je pod zem nebo se jich zbavovat jiným způsoby. A tyto technologie vlastně v současnosti nejsou jednak jakoby bezpečné v tom měřítku, které potřebujeme. Když se bavíme třeba o ty biomase, tak by to znamenalo vysázet 2 až 3 plochy Indie, plochy stromů. Dvě až tři plochy Indie stromy, které by se teda potom energeticky zpracovali a ten uhlík by se právě uložil někam pod zem. A spoustu těch popředních klimatických vědců vlastně říká, že spoléhat si na tyhle ty strategie zachytávání uhlíku je vlastně hodně nebezpečné. Nicméně ty čísla, které pak z toho vychází, je, že ta, nebo na které odkazují vlastně i politický reprezentanti, říkají, že ten dekarbonizace vlastně nemusí být až tak rychlá, protože v nějakém čase se nám tady podaří objevit tyhle ty technologie, které nás nějakým způsobem zachrání. Nicméně tady je pro mě hodně důležitý ještě aspekt právě té materiálové spotřeby, protože ta se vlastně nedaří vůbec, tam teda nedochází k tomu absolutnímu decouplingu a právě naopak, co jsme vlastně vidíme od počátku 21. století, ještě nějaký jako recoupling nebo rematerializace, to znamená, že na jednotku HDP využíváme nebo začínáme využívat víc zdrojů, než tomu bylo v posledních letech.
A to je tady důležité říct, že častokrát právě, jak je tady ten obrázek hezky vystihuje, takzvaný carbon tunnel vision, kde se jenom soustředíme vlastně na uhlík a propagujeme třeba různé technologie, které mají obrovskou materiálovou spotřebu a způsobují různé jiné problémy v ekosystémech, protože se soustředíme zase jenom jakoby na nějakou cifru bez té celé komplexity. A typickým příkladem vlastně může být debata o elektromobilech, kde vlastně většina z těch článků jakoby všechna přepočítává, kolik teda emisí ty elektromobily ušetří a v jakém scénáři. Nicméně ve většině z těch článků se nemluví o vlastně materiálové náročnosti, která je až čtyřikrát, někteří říkají šestkrát vyšší než u fosilních aut. Co znamená, samozřejmě znamená obrovské množství konfliktů kolem těžby. Dneska víme, že už vlastně i ta těžba těchto materiálů není jenom v zemích globálního jihu, ale vrací se právě i do zemí Evropské unie. Jsou tady velké protesty ohledem těžby lithia v Portugalsku, Španělsku, Finsku. Teďka velké protesty byly v Srbsku. Takže nějaká jako strategie té dematerializace ekonomického růstu se z řady důvodů zdá jakoby nemožná, a to nejenom jako empiricky, že jsme ji neviděli za posledních 30 let, od kdy tato strategie nějakého zeleného růstu nebo udržitelného rozvoje je tady s námi. A nicméně tam je řada teoretických nedostatků, typicky, že vlastně recyklovat většinu z těchto materiálů nemůžeme do nekonečna, a tím pádem ani žádná jako cirkulární, skutečně cirkulární ekonomika nemůže být růstová. A mnohé další, ale vzhledem k tomu, že toho času dnes moc není, tak nebudu zacházet do podrobností. Tady je pak důležitý vlastně ptát se, proč musíme pořád dále růst, bez ohledu na to, jestli jsme Švýcarsko, Norsko nebo jakákoliv jiná další hodně bohatá země, která vlastně všechny jako materiální potřeby má už naplněné. Jedním z těch důvodů je vlastně nějaká jako růstová ideologie, jak už i vám mluvila vlastně nějaké ty jako proměně hodnot, tak růst si většina běžných lidí vlastně spojuje s nějakým jako zvyšováním štěstí, s technologiemi, které řeší různé problémy, které jako společnost máme, nebo třeba se snižováním nerovností a bojem proti chudobě. Co vlastně víme, že jednak jakoby růstové ekonomiky většinou nerovnosti zvyšují, ne snižují, protože je to opravdu většinou jenom hrstka populace, která z toho růstu těží nejvíce. A to platí jak na jakoby úrovni mezinárodní, to znamená, že propast mezi nejchudšími a nejbohatšími zeměmi se zvyšuje. A to samé platí vlastně na úrovni většiny národních států. Taky samozřejmě v České republice, kde se mluví o tom, že nerovnost je jedna z nejnižších, a už se ale častokrát nedodává, že ten trend nárůstu nerovností příjmových v Česku je třetí nejhorší ze zemí OECD. A nicméně je to teda ta ideologie, která ten růst vlastně jakýmkoliv způsobem nespochybňuje, i když máme jako přestřelených několik planetárních hranic, tak si pořád jako, že jo, všechny ty politické návrhy představují, že můžeme dál růst a neptáme se, jak bychom teda mohli fungovat bez toho růstu. A nicméně druhým důležitým aspektem je právě nějaké jako vnitřní dynamiky našeho ekonomického systému, k kterým se dostanu asi tady v dalším slajdu. Typicky teď už některé vlády říkají, ano, nebudeme se soustředit na ten cíl jako budování HDP, ale budeme se koukat na nějaký sociální a environmentální indikátory. Nicméně naše ekonomika funguje tak, že i když budeme sledovat jakoby jiné makroekonomické cíle, tak ta vnitřní dynamika nás pořád jakoby k růstu tlačí. Jedna z těch základních hodně zmiňovaných jsou právě ty pracovní místa, kde ekonomický růst nám na jednu stranu práci dává, protože vytváří nové ekonomické příležitosti, a na druhou stranu nám je bere, protože neustálý tlak na efektivitu a produktivitu a automatizaci dnes vlastně znamená jako úbytek pracovních míst v některých sektorech, a tím pádem vzhledem k tomu, že nemáme jiný způsob zajišťování našich základních potřeb, tak je potřeba vlastně generovat jakoby nové pracovní místa. A jinak by teda v nějakém jako systému, který by pořád jenom zvyšoval efektivitu a přestal by růst, by vlastně lidi přicházeli o práci. A pak jsou tady různé další tlaky na růst. Jedním z nich je peněžní systém, to znamená, vytváříme peníze pomocí úvěru, který musíme vracet z úroky. A
To znamená, že vždycky vlastně musíte vytvořit nějakou jako ekonomickou hodnotu, kterou, jak jsme si ukazovali na těch předchozích slidech, vždycky má svoji jako energetickou a materiálovou náročnost. A pak je tady řada dalších věcí, které nám vlastně říká, že kdyby ten růst jakoby přestane, tak ta ekonomika začne kolabovat. A to je jeden z těch důvodů možná, proč v rámci těch klimatických opatření nejsme tak efektivní, protože kdybychom je opravdu v tomhletom stávajícím ekonomickém systému zavedli, tak ta ekonomika pravděpodobně skolabuje a lidi by ztráceli práci. Kobliha už tady byla zmiňovaná, tak k tomu už se asi nebudu vracet a možná teda trošku víc představím právě přístup nerůstu, který je vlastně třeba na rozdíl od Koblihy, která trochu jako polemizuje s tím, jestli je decoupling možný nebo není, tak nerůst je v tomhle hodně explicitní, říká, že možný není a co my potřebujeme vlastně plánované a demokratické snižování produkce a spotřeby. Je důležité říct, že v západních zemích a s cílem snížit environmentální dopady a nerovnosti a zároveň zvýšit kvalitu života. A to znamená, že je tady hodně důležitý říct, že to vlastně má být, ten nerůst má být odpovědí nejenom na klimatickou krizi, ale i na krizi například právě těch nerovností nebo různé další, jako třeba krize mentálního zdraví, kde momentálně vidíme v tom současném ekonomickém systému, že více a více lidí trpí různými jako depresemi, syndrom vyhoření a tak dále a všechny tyhle čísla vlastně raketově stoupají a v rámci ty nerůstové argumentace je to vlastně jeden ze symptomů toho neustále narůstajícího tlaku na produktivitu. Takové čtyři základní nějaké jako hodnoty nebo principy, které nerůst má, tak jedna je právě udržitelnost, to znamená zmenšování nebo biofyzikální dieta pro ekonomiku. A druhá je spravedlnost, to znamená, i když budeme začínat se snižováním spotřeby, tak začít bychom měli u těch nejbohatších a v těch sektorech ekonomiky, které jsou nějakým způsobem luxusní a většina běžného obyvatelstva na ně ani nedosáhne. A měli bychom vlastně zmenšit teda hodně ty nerovnosti a ukončit nějaké jako extrémní bohatství, které znamená vlastně ohrožení demokracie, co je častokrát, myslím si, v rámci té jako růstové ideologie, že si vlastně spojujeme nějaký jako kapitalistický tržní systém s demokracií, i když vlastně je pořád jakoby jasnější, že nějaká jako moc oligarchů ty demokratické procesy hodně ovlivňuje, až dalo by se říct, tvoří, a že pokud někdo vlastně nebo nějakých 10 lidí má víc majetku než polovina globální populace, tak a je z jejich zájmu pokračovat v nějakém jako scénáři business as usual, tak vlastně je hodně těžce dosažitelný nějaký změny. A pak samozřejmě poslední je taky well-being, to znamená, a tam je ten předpoklad, že vlastně život s nějakou jako menší spotřebou energetickou i materiálovou je možný, ale že k tomu vlastně teda potřebujeme jiný ekonomický systém. Tady je pak možná to, co taky asi Iva úplně neříkala, že v jakých vlastně sektorech by ten nerůst nebo nějaký to jako selektivní zmenšování některých sektorů ekonomiku mělo probíhat. Tady na tady tom grafu vlastně můžeme vidět nějaký jako luxusní zboží, které má vysokou energetickou náročnost a to je právě jeden z těch sektorů, které, nebo to je ta skupina sektorů, které potřebujeme opravdu začít snižovat nebo nějakým způsobem zmenšovat. Je to teda osobní automobilová doprava, masný průmysl, letecká doprava, fast fashion, které je třeba odpovědné za 10% globálních emisí. Tady máme pak nějakou jenom případovku v rámci toho leteckého průmyslu, kde můžeme vidět právě ty nerovnosti, které je potřeba nějakým způsobem řešit, protože častokrát říká jako odpůrci nerůstu, že no, lidi nebudou chtít snižovat svoji spotřebu. A nicméně, když se třeba dívali na Francii a jak by jako vypadaly nějaký nerůstový scénáře tam, tak zjistili, že spousta z těch lidí jakoby nejchudších by ani svoji spotřebu nějak jako razantně snižovat nemusela, ale je to právě naopak ta nejbohatší část populace, která například v rámci těch nějakých tady toho luxusního zboží a některé ty statistiky říká, že 400 největších jacht na světě má vlastně stejnou soukromých jacht, má tu samou spotřebu jako celý stát Burundi.
Takže to nám vlastně ukazuje jakoby nějakou tu globální nerovnost a strategie nerůstu je vlastně přímo targetovat jako konkrétní průmysly a začít s jejich jako zmenšováním. Tady jsou pak teda návrhy konkrétních politik. Myslím, že řadu z nich vlastně už Iva zmiňovala. První teda, jak zajistíme to zmenšení ekonomiky. Je to nějaké konec plánovaného zastarávání výrobků. Výrazné omezení reklamy, která právě přispívá k tomu, že jsou na nás pořád ze všech stran dávané tlaky na to, abychom spotřebovali víc a víc. Ekologická daňová reforma a samozřejmě ty environmentální limity nebo nějaký caps. A teď nejen na emise, ale taky na spotřebu materiálu. A pak jsou tady vlastně, jak teda zabezpečit, pokud bychom opravdu tu ekonomiku západních bohatých zemí zmenšovali, tak jak zabezpečíme, aby to proběhlo, takže tady to zmenšování nedopadne negativně na ty nejchudší. Politika, která už byla zmiňovaná, tak je ten maximální příjem. A co vlastně může být docela zajímavý, že v rámci nějakých těch největších firm v Česku ten poměr nebo nějaké, jo, poměr mezi tím jako CEO dané firmy a někým, kdo je placený nejméně v té firmě, tak je vlastně 1:110. Takže třeba nějaká jako uklízečka dostává 110krát míň než průměru, než CEO dané firmy a některé třeba družstva nebo i firmy v různých částech světa už začínají implementovat právě to, že si určují nějaký ten poměr, který je pro ně přijatelný. Například Mondragon, jedno z největších družstev na světě, má ten poměr 1:6. Takže tam je to vlastně zase o jako přijímání nějakých limitů, ale nejen těch na úrovni jako spotřeby zdrojů nebo vypouštění emisí, ale i limitů v rámci těch nerovností, které považujeme za jako akceptovatelný v rámci naší společnosti. Pak je tam vlastně politika nějakých jako základních nepodmíněných služeb, která vlastně říká, že ty základní potřeby nebo způsoby, kterými je naplňujeme, jako je třeba sektor energetiky, dopravy, vzdělávání, školství, tak by měl být vlastně dekomodifikován, to znamená rozhodně by neměl sloužit na maximalizaci zisku. Proto se vlastně propagují v rámci nerůstu politiky, jako je třeba veřejná doprava zdarma, nebo naopak nějaké jako neziskové družstva, které energetická demokracie, které vlastně tvoří energii pro svoji komunitu, ne s cílem zisku, ale vlastně například tam budu mít nějaký slide, příklad jednoho družstva ve Španělsku, který vlastně ten zisk svůj jako nevyplácí žádným akcionářům, ale jenom ho využívá k tomu, aby vlastně rozšiřoval tu službu a udělali přístupnější pro běžné lidi. Pak samozřejmě je tam spousta politik, které se věnují právě té práci. Iva zmiňovala zkracování pracovní doby, kterým se experimentuje zase jak na úrovni některých států, tak konkrétních firm. Další z nich může být nepodmíněný základní příjem nebo garantované pracovní místa. To znamená, že stát by se stal nějakým zaměstnávat nebo garantem zaměstnání poslední instance. To znamená, jakmile nikdo nemá práci, tak stát by měl tvořit vlastně pracovní místa ideálně v sektorech, které jsou nízkouhlíkové a přispívají k celé té transformaci, kterou jako společnost potřebujeme projít. Takže typicky v sektoru třeba obnovitelných zdrojů energie nebo obnovy ekosystému a tak dále. Pak je tam samozřejmě velká část hodně komplexní, která se týče proměnu vzniku peněz, to znamená, jak potřebujeme udělat jinak tvorbu peněz, pluralizovat měnu, to znamená, mluví se tam o hodně lokálních měnách, které by měly být nějakým nástrojem jako deglobalizace a vlastně znovu vytváření lokálních trhů. To teda neznamená, že nebude fungovat žádný jakoby mezinárodní obchod, ale že ty základní potřeby, které máme, bychom měli uspokojovat co nejvíce lokálně. Nerůst teda zatím nikde na žádné jako státní úrovni nefunguje, ani se k němu žádná jako politická stávající reprezentace nehlásí, nicméně ty střípky těch jednotlivých politik a příkladů, které jsem zmiňoval, už jsou kolem nás a nějaká jako otázka toho nerůstu je vlastně, jak je škálovat
tak, aby se staly tím dominantním ekonomickým systémem nebo nějakými praktikami a nezůstaly jenom na okraji. A proto je potřeba vlastně jednak jakoby nějakou tu bottom-up nebo iniciativu ze spodu, vlastně tvoření různých těchto ekonomických alternativ, lokálních měn, družstev, které vlastně jsou nějakým způsobem neziskové nebo jakýkoliv zisk, který mají, tak vlastně reinvestují do naplňování nějakých jako společensko-ekologických potřeb. Ale samozřejmě je hodně důležitý pracovat i s tou top-down politikou a prosadit některé změny, které můžou umožnit například mnohem větší rozmach právě tady těch ekonomických alternativ. Třeba typicky zkracování pracovní doby, jakmile bychom pracovali méně, tak je vlastně pravděpodobné, že lidi by začali nějakým způsobem nebo s implementací politiky nepodmíněného základního příjmu. A tak to vlastně lidem najednou dává nějaký manévrovací prostor, věnovat se víc věcem, které jim dávají smysl a nemusí být třeba finančně ohodnocené. Tady pak asi jenom už krátká zmínka o tom, jak je to teď v České republice v rámci nerůstu. Myslím, že ta diskuze se teď otevírá víc a víc, nejen v médiích a nějakých mainstreamových médiích, ale i v rámci toho klimatického hnutí. Asi lze říct, že například hnutí Duha vlastně má nerůst ve svém novém dlouhodobým strategickým plánu. A jsou různé další organizace, které se vlastně věnují tomu, jako, nebo si kladou tu otázku, jako co to znamená prosazovat nerůst na úrovni nějaké jako organizace environmentální či jiné. Myslím, hodně podobně to teda máme i na zemi, kde je vlastně naším cílem nějak otevírat vůbec tu otázku o nerůstu a zvyšovat o něm povědomí. Spolu zakládali jsme vlastně pracovní skupinu v nerůstu, kde jsou různí lidi, jak z aktivismu, akademici, i dokonce umělci, co je zajímavé, že i v té umělecké scéně vlastně se ten nerůst teď hodně diskutuje. Takže už tady máme nějaké jako první snahy s tím tématem nějak jako přicházet víc na povrch a používat i jako nějaký strategický rámec vlastně uvažování o tom, jaké změny bychom měli prosazovat. Tady je pak vzdělávací program, kdyby to někoho zajímalo, tak na stránkách na Zemi vlastně najdete který budeme teď organizovat takovou nerůstovou akademii, kde se vlastně chceme podívat na jednotlivé ty politické návrhy, jak tady to můžete vidět vlastně víc dohloubky, protože to téma je opravdu hodně komplexní a takhle za 15 minut asi se moc dohloubky jít nedalo, ale doufám, že aspoň nějaký základní přehled to dalo každému, kdo je tady. Tak, díky moc, nevím, jestli ještě s tím, že jsme měli nějaký zkus, je čas na nějaký dotazy nebo ne. Tak já hrozně moc děkuju Tadeášovi, opravdu zkus už máme skoro čtvrt hodiny, takže já se zeptám, jestli má někdo opravdu urgentní otázku, ať už by to na Tadeáše, na Ivu, pan J. Wagner nám vymizel zřejmě úplně, což doufám je jenom jaksi špatným přístupem k internetu, takže jestli není úplně nějaká konkrétní otázka, tak já bych tedy velmi rád poděkoval všem panelistům. Zároveň ještě úplně nakonec bych posluchače rád pozval na naši další besedu, která tentokrát už bude, doufejme, jaksi face to face. By měla být 5.4. první úterý v dubnu od 16 hodin. Tentokrát v kampusu Hybernská, bude to na téma cirkulární ekonomika, plýtvání s potravinami a pozvánka bude na stránkách Stuže, na Facebooku Stuže a všude jinde a taky na stránkách Stuže, to zná www.stuž.cz. Snad během zítřka najdete záznam z téhleté besedy a poprosím i panelisty, aby mě poslali prezentace, jestli teda s tím souhlasí, tak aby mě je dali, já je tam dám. Takže ještě jednou děkuju, přeju. Jirko, jestli ještě tě můžu přerušit. Slyšíš? Povídej, ano. Zapomněl si pozvat 29.3., kdy máme vlastně spolu s Komisí životního prostředí Akademie věd představení knihy Jiné klima, jiný les. A bude to na prezidiu akademie v místnosti číslo 206 od 13 hodin. V krátké době to taky dáme na web Stuže a na Facebook Stuže.
Takže prosím, tohleto ano, opravdu jsem zapomněl, je to nějak hrozně moc. Takže já vám takhle děkuju všem za návštěvu, přeju, aby ten podivný člověk nestisknul tlačítko a aby se nějakým způsobem celá tahle ta situace vyřešila tak, abychom mohli přemýšlet opravdu o nerůstu a podobných věcech a ne o tom, kam se schováme, ale buďme optimisty, držme palce a přeju pěkný večer. A kdo je členem Stuže, tak připomínám, že v 18 hodin začíná naše valné shromáždění na jiném odkazu, který jste dostali. Naschledanou, pěkný večer. Hezký večer.